Opravdu mě mrzí, že musím natáčet tohle video a opravdu mě mrzí, že jsem vám tímto titulkem nejspíš pokazil den, ale je to pravda, Rusko začalo válku s Ukrajinou. Jejich armáda sice ještě oficiálně nepřekročila hranice s Ukrajinou, ale jak vidíte na záběrech, které vám za chvíli ukážu, tak je to prostě jasné, že začala válka, respektive, že nic jiného než válka nás nemůže očekávat. A v tomhle videu chci probrat tři věci. První věc je zprávy ze zahraničí, které jsme měli v posledních dvou dnech, to znamená ty nejnovější updates. Za druhé se chci pobavit o tom, že co je nejspíš jakoby reakcí na ta, nebo co máme očekávat ty války. A třetí věc je, co bychom měli dělat my, to znamená studenti, pracující a tak dále, kteří se nachází v Česku a na Slovensku. Takže pojďme postupně a podívat se na to, jakým způsobem se vyvíjí ten konflikt. Tohle video mimochodem teď natáčím přímo v 11.57 18.2. a několik hodin předtím, než vlastně jsem začal natáčet tohle video, doslova hodinku předtím, a jsme zaznamenali obrovský výbuch plynovodu na Luhanském území, což je teda na východě Ukrajiny, místo, které je okupované ruskými separatisty. A problém, který jsme zaznamenali, je, že teda, nebo zaznamenali jsme prostě videodůkaz obrovského výbuchu. A pokud si myslíte, že Twitter není dostatečným důkazem tohoto jevu, nebo respektive, že bychom se měli ověřit tyto informace, tak se nemusíte bát, všechny tyhle informace už jsou ověřeny jak NATO a Biden, který o tom mluvil před doslova pár minutami, tak i dokonce Kremlin se k tomu vyjádřil. Informace, které jsme dostali momentálně teď, je, že se jedná o plynovod, který se nazývá Družba, což je plynovod, který z Ruska převáží plyn do Evropy. A zatímco někteří, nebo respektive zatímco Russia Today, což je kremlinská televize, oznámila, že nejspíš je to spojené s ukrajinskými rebely, respektive s lidmi, kteří se snaží oponovat Putinovi a tak dále, tak je to naprosto nesmysl, protože se jedná o plynovod, který naopak podporuje vztahy mezi Ukrajinou a Evropskou unii. Takže se jedná o něco, co je nejspíš způsobené ruskými vojáky, nebo respektive ruskými separatisty, kteří operují na území Ukrajiny. A taktéž jsme vlastně zaznamenali druhý výbuch přímo v tomto regionu, asi několik minut na to, který se nacházel teda v Kamenoborském distriktu v Luhansku opět. Tyhle videa opět byly všechny potvrzený a jedná se o systematický útok, který my vlastně teď vnímáme. Jak jste si možná všimli, tak je tu i dokonce několik dalších věcí. První z nich je teda to, že jsme zaznamenali výbuch ukrajinské školky. Nebudu použít to video, je to celku nepříjemné na sledování, ale co je důležité, je tato analýza, která zde je zaznamenána. We're concerned that Russia is trying to stage a pretext for an armed attack against Ukraine. Pojďme si rozebrat, co to vůbec znamená v tomto kontextu. A nebojte se, budu probírat ještě víc článků, je tu opravdu hodně důkazů, který to naznačují. Jak asi víte, Rusko intervenovalo několikrát v průběhu posledního století. To znamená, že jsme zaznamenávali útoky na Georgiu, zaznamenali jsme teda anexi Krymu, ale taktéž jsme zaznamenali útok v Čečni. K tomu došlo v letech 1998 až 1999 a v období, kdy prezidentem ještě nebyl Putin, byl to Jelcin, avšak Putin v tu dobu byl premiér. A tehdy bylo naprosto jasné, že útok není zapotřebí, protože, jak asi víte, nebo pokud někteří z vás asi vědí, a Rusko tehdy obvinilo Čečence z toho, že plánují, že nechali vybuchnout školu a nemocnici v Rusku. Avšak některé důkazy, které máme, naznačují, že ten výbuch byl plánovan Kremlinem, aby potom mohli zaútočit na Čečňu a měli na to nějaké mediální ospravedlnění. Tohle je konflikt, nebo respektive strategie, ke které se vlastně Putin dopouští už 20 let a vidíme, že tohle je něco, co nejspíš naznačuje další konflikt, který může nastat. To znamená, že Putin může teď v médiích říct, že ano, ukrajinští vojáci, separatisti a tak dále, nechali vybuchnout důležitou část infrastruktury, my ji musíme zabezpečit, proto posíláme naše vojáky. Tohle je něco, co skoro všichni momentálně teď očekávají. Je tu neuvěřitelný tok informací, o kterých můžu poukazovat. Takže první věc je tato, nenašel jsem originální zdroj, ale docela důvěřuji člověku, který to sdílel, a hned vám to ukážu. Tak. Ceasefire violations reported by Ukraine MOD in 2022. Jak asi víte, existují mezinárodní smlouvy, které zakazují Rusům nebo respektive ruským vojákům útočit nebo střílet nebo jakýmkoliv způsobem zasahovat na území Ukrajiny. A můžete na tomto grafu vidět, jakým způsobem se vyvíjí tyto poruchy. Většinou se právě jedná o nějaký individuální vojáky, kteří tam čirou náhodou zabrouzdili.
A v posledním dni, doslova, že 18., což je dneska, nebo včera v době, co to nahrávám, a tak to dramaticky narostlo na 45 případů. A dokonce jsou videa na YouTube, které ukazují tyto věci, avšak abych se snažil dostat nějakou formu monetizace na YouTube, tak vám to nemůžu ukazovat, ale určitě se to dohledejte. A další věci, které zde máme. Rusko při hranici s Ukrajinou postavilo protonový most a i polnou nemocnicu. Ukazují satelitné záběry. A díky bohu máme opravdu kvalitní satelity, které nám ukazují, jakým způsobem Rusko dává svoje vojáky. My například vidíme i to, že se staví nemocnice. Proč jsou nemocnice strašně důležitý? A tohle je další věc, o které chci mluvit separátně. Nemocnice se jen tak ze srandy nestaví. Jo? Nemocnice se staví jako jedna z posledních věcí, které děláme před válkou. Většinou konce se staví už poté, co jsme začali intervenci. Důvod, proč si myslím, že stavba nemocnice je natolik důležitá v této otázce, je proto, že pokud by Putin opravdu dělal celý tenhle útok a tuhle agresi a tak dále jen tak ze srandy, to znamená, že pro nějaký mediální dosah nebo aby rozproudil pozornost, tak je v celku pravděpodobné, že by nešel do extrému, jako například to, že by stavěl nemocnice. Zde opravdu vidíme, že Rusové se připravují na něco, co není jenom mediální skandál, že by posunul několik vojáků, oni opravdu začínají vytvářet infrastrukturu, která nepopřetelně připomíná začátek války. Máme zde další věci. Tak, pojďme postupně. Is Russia planning to invade in Ukraine? Vidíme zároveň, jakým způsobem oni staví tyto svoje jednotky. Jo? Že nejedná se jenom o to, aby mediálně zaujali pozornost a posunuli to na jednu hranici. Jedná se o to, jakým způsobem oni rozestaví různými způsoby. Nebo jakože v jakých různých místech to rozestavují. Zároveň ty nejnovější důkazy nám ukazují, že je zde víc a víc jednotek každým dnem. Jo? Že včera jsme viděli nárůst tisíce lidí, kteří právě přišli v tuto chvíli. A máme tu další zákony, které vůbec nedávají smysl v kontextu toho, že by Putin neplánoval válku. Russia's planning post-invasion arrest and assassination campaigns in Ukraine, US officials say. Jo, toto je, prosím vás, foreign policy, tohle je určitě médium, kterému můžete důvěřovat. Vidíme úplně jasně, že tohle je zákon, nebo respektive příprava ke konfliktu, to znamená, že vytváří se protokol, jakým způsobem by a ruští vojáci zatykali lidi, kteří pracují na Ukrajině, nebo separatisty případně. Je to něco, co nemá smysl dělat v případě, že by nenastávala válka. Co to máme dál? Al Jazeera. Ukraine rebels accuse government forces of mortar attack live block. Ukraine updates. US warns Russia preparing for invasion. Jo, tohle je Al Jazeera. Opět další informace, které zde máme. A ty asi nejvíc důležitá část je interview, které jsem sledoval doslova 30 minut dozadu, které proběhlo u Bidena. Je tu několik velmi zvláštních věcí, které chci poukázat. Jedná se o konspirační teorie, ale je to něco, co chci poukázat. Biden měl zahájit svoji tiskovou konferenci 86 minut dozadu. V průběhu asi jedné hodiny nepřišel k pultíku. Nic se nedělo a vlastně všichni čekali jenom. A důvod, proč si myslím, že se to děje a co on dokonce i říkal v tom videu, je, že byl zrovna na telefonu, kdy byli všichni spojenci NATO a řešili dlouhodobou strategii. Myslím si, že je vcelku jasné, že on sám ví, jaký konflikt může nastat. Ale tato odpověď na tuto otázku novinářky je opravdu šílená. Pojďme si ji pustit. You are convinced that President Putin is going to invade Ukraine. Is that what you just said a few moments ago? Yes, I do. Yes. Jste přesvědčen, jo, překládám, jste přesvědčen, že Vladimír Putin bude útočit na Ukrajinu. On odpovídá, ano, jsme přesvědčeni. So is diplomacy off the table then? No, until he does, diplomacy is always a possibility. What reason do you have to believe he's considering that option at all? We have a significant intelligence capability. Thank you very much. Jeho odpověď na to, na otázku, jaké máte důkazy, nebo respektive jaký máte informace ohledně toho, že by teda zautočil, jeho odpověď je, že prostě je máme. A možná někteří z vás se tomu smějou a říkají si, že Biden lže. Já vám na 100%, jako sice bakalářský student politologie, ale jako člověk, který tomu aspoň trošku rozumí, můžu ujistit, že většinou, když politici se snaží skrýt tyto informace, respektive je neříkají otevřeně, důvodem je, protože se snaží nerozšířit paniku a snaží se vytvořit prostředí, ve kterém stále mohou stahovat svoje informace. A Biden je nejspíš přesvědčený v tuto chvíli, že Putin na 100% zautočí, jinak by to netvrdil, jinak by
by měl obrovské riziko toho, že by lidi ho accusili, že prostě lže a misinformuje, avšak to, že má dostatek těch informací, je podle mě naprosto pravda. Máme tu další informace, jo, tento článek je teda v ruštině, takže se vám pokusím ho přeložit. Putin podpisal ukazy a prizivy graždan Rosijské federace i zapasy vajiny zbory. Jak asi víte, v Rusku je povinná vojenská služba, což znamená, že zaprvé je velmi jednoduché sjednotit všechny lidi a jít prostě do války nebo respektive něco takového, ale zároveň je domobrana, respektive je velmi jednoduché pro ruské úřady a ruskou policii a armádu si přivolat všechny lidi ve věku, dejme tomu do 27 let a začít je trénovat. Putin podepsal, respektive to je teda název toho článku, Putin podepsal ne zákon, ale teda nějaký exekutivní rozhodnutí o tom, že by občané Ruské federace by se měli připravit na domobranu a měli by se připravovat jít do války. A tohle je teda jakože ruské médium, ale i tak je to příšerné. A další články, nebo další informace, které máme. A opět, kontroloval jsem si každý den tento tweet, protože opět, jak asi víte, tweetu nedůvěřuji za tak moc, ale všechno z toho vypadá být na 100% potvrzené. New Maxar photo shows newly arrived Russian helicopter unit and battle group with tanks in Millerovo airfield 16 kilometers from the Ukraine border. Jo? Pokud se nepletu, tohle se nachází, respektive Millerovo se nachází v Bělorusku. A jak jste viděli na těchto záběrech, tak Putin vlastně je schopen dávat neuvěřitelný počet svých nebo respektive běloruských vojáků právě na hranice a spolupracovat s Běloruskem, protože jsou vlastně partneři. A vidíme právě zde, že z těchto záznamů vidíme, že se jedná o už ruské helikoptéry, které přiletěly na sever od Ukrajiny. 16 kilometrů, jak asi si dokážete představit, je fakt, že nic. Co to máme dál? George Barris, jo? OSINT researcher, bla bla bla. Všichni víme, plus minus, co to je. Our team's latest assessment. Russia may launch an attack on Ukraine on Saturday, February 19th. The attack would likely begin with an air and missile campaign targeting much of Ukraine to decapitate the government and degrade Russian Ukrainian military. Opět, kontext. Dneska, nebo respektive v datum, kdy on to vydal, je 18. Já nahrávám tohle video z noci na 18. na 19. už je 19. To znamená, že dneska by měla začít válka. Jak asi víte, Bidenův úřad sliboval, že válka by měla začít ve středu a nezačala. Což jsou dobré zprávy. Ukazuje to, že ne vždy jsme schopni odhadnout dobrý čas, nebo konkrétní čas, kdy začne válka. Což si myslím, že je dobrá zpráva pro nás. Znamená to, že to nemusíte se stresovat, že to bude dneska. Avšak je naprosto, z mého pohledu je naprosto jasné, že válka začne tento týden. Jaké to máme další informace? Ano, tohle je ta pipeline, teda ten plynovod, o kterém jsem mluvil, který teda byl vybuchnutý. A bože. Ukaz prezidenta Rosijské federace. Prizivy gražné Rosijské federace přizavují za zbasy vedení zboru. Jo, tohle je teda, abyste pro ten kontext, jak jsem vám říkal, ohledně nařízení, ruského nařízení, tak toto je přesně ono. Jo? Tento článek odkazuje na tento úkaz, nebo respektive na tento jakože přísev lidí k tomu. Jak asi teda víte, většina ukrajinských civilistů byla evakuována z tohoto území. Jedná se o zprávu, která je plus minus 2 dny stará, to znamená, že my už víme, že evakuují delší dobu, ale teda tento kontext je velmi moderní a nemá smysl, abych vám to překládal, ale vlastně se jedná teda o informace od vlády, které upozorní civilisty, aby okamžitě odjeli z různých regionů, respektive z různých vesnic a měst na Ukrajině. Dále zde máme informace od žurnalistů z celého světa, kteří ukazují, že the speaker of Russian Duma, ruská Duma je teda ruský parlament, says Ukraine is provoking this big start of a big war. Tohle je vcelku důležitý pro další kontext, o kterém chci mluvit, ale až o chviličku. Další důkaz. Russian military helicopters flying towards Ukraine border. Pojďme si to pustit. Čistil sníh, začít. Právě jsem čistil sníh. Překládám jenom. Warzone! Důležitá věc, a to je opět pro kontext, je vcelku jasné, že se jednalo o ruské helikoptery, protože víme, kterým směrem letěli a tenhle člověk to nahrával přímo z hranic. Další informace, které zde máme, a tohle už je teda v tom kontextu, v kontextu ruských plánů, takže se dostáváme do druhé sekce.
co bude dál? Myslím si, že se dá očekávat několik věcí. První věc je, že v nejbližším týdnu zahájíme válku, nebo respektive Rusko zahájí válku. A válka nejspíš začne, jak jste četli v tom tweetu, začne a pomocí vojenského útoku. Je dost nepravděpodobné, že by začala extenzivně pomocí ruských vojáků. Většinou se v moderních válkách vojáci používají až sekundárně, to znamená, že se vyčistí nějaká oblast, snaží se zaútočit ze vzduchu nebo pomocí tanků nebo dlouhodoletových municí na různé teritoria, kde se nachází například zbraně, tanky a tak dále ostatních soupeřů. A důvod, proč to vím, je protože takhle, tímto způsobem útočila Amerika v Afghánistánu a v Iráku. Další kontext. Válka sice začne ze strany Ruska, ale Biden v tomto videu, které se vám pouštěl, prohlásil, že americká armáda ani NATO nebude intervenovat do NATO. Jo? To znamená, že nemusíte se bát, Česká republika nezačne se nepřipojit do tohoto sporu. To samé Slovenská republika. A je vcelku nepravděpodobné, že by Putin z jakéhokoliv důvodu začal válku na území NATO. Je to, nedává to žádný smysl. A je stejně tak nepravděpodobné, že i kdyby Putin vyvraždil desítky tisíc lidí na Ukrajině, tak by na to zasáhlo, protože opět válka mezi americkými a ruskými vojáky by nejspíš vedla k atomovému útoku nebo respektive k neuvěřitelným atomovým hrozbám, což nikdo nechceme. V kontextu Ruska je zde několik dalších věcí. První věc je teda ta, jakým způsobem bychom měli očekávat ruskou propagandu, protože jak asi všichni víte, Rusko může za tento konflikt, kdokoliv tvrdí opak, je naprosto šílený. A asi víte, že existují důkazy, které jsou vcelku přesvědčivé, o kterých jsem dokonce se bavil na sociálních sítích a na svých streamech. Ano, je pravda, že americká vláda podporovala určité separatistické skupiny na Ukrajině, které se ukázaly, že jsou fašistické. A sice teda bojí proti Putinovi, ale jsou antisemité a vraždí židy. Avšak ten funding teda odešel už delší dobu, do roku 2015, a je to prostě nešťastná věc. Avšak je naprostý nesmysl tvrdit, že za tuto válku může kdokoliv jiný než Putin, a v tuto chvíli dokonce Biden a NATO se rozhodli neprovokovat a slíbit, že nikdy nebudou posílat vlastní vojska na Ukrajinu, což je podle mě správné rozhodnutí. Avšak je naprosto očekávatelné, že Biden a Evropská unie a další pošlou neuvěřitelné sankce na Rusko. A co to znamená pro nás? Nejspíš nic, naše ekonomiky jsou mnohem silnější než ta ruská. A pro mě to znamená docela dost, protože jak si víte, moje rodina je z Ruska a nejspíš moje babička nebude mít přístup k evropským lékům a potravinám a tak dále. Je to opravdu nepříjemná situace a pokud si kdokoliv myslíte, že tohle video není seriózní, tak jste naprostý imbecil, který nerozumí, jak důležitý toto téma je pro mě a pro moji rodinu. Další kontext. Je něco, co bychom měli očekávat, je určitá míra propagandy, která bude na internetu. To znamená, jak jste si možná všimli, tak všeobecně, dejme tomu Blaha a další propagandisté na Slovensku a vlastně všude po světě, tvrdili, že Putin nebude útočit na Ukrajinu. Tohle byl argument, který už zde slyšíme v průběhu asi měsíce. Jo, že argument, který jsme slyšeli, je, že Putin pouze posouvá svoje vojska na hranice s Ukrajinou, ale reálně se nic nestane. Všichni vidíme teda, že tito lidi jsou naprostý hlupáci a až začne válka, tak je to naprosto jasné. Stejně tak všichni asi chápeme, že se změní jejich narativ mediální. To znamená, že nejnovější argumentace bude spíš o tom, že Ukrajina byla zničena, respektive, jak jsme viděli ty bomby a výbuchy školky, ale zároveň i plynovodu, tak Rusko bude tvrdit, že muselo zasáhnout. Jo? Že bude to argument ohledně toho, že Rusko jde osvobodit Ukrajinu. Což asi všichni chápeme, že je naprostý nesmysl a je to něco, co na neštěstí přivede k smrti desítek tisíc lidí a nejspíš kompletně zničí možnost Ukrajinců se připojit k NATO a Evropské unii, což je opravdu škoda, protože bych rád přivítal Ukrajinu v NATO. Je to situace, která nemá řešení, je to situace, o které toho nikdo nevíme dostatek a já se obávám, že ani
Ani NATO, ani Evropská unie o tom neví dostatek. Jsou to informace, jsou často skryté, informace často nemáme a hlavně nikdo nevíme, co bude dělat Putin. Je pravděpodobné, nebo jinak, je možné, že se pletu, je možné, že se zjistí, že jsem vám lhal tímto titulkem a že Rusko žádnou válku nikdy nezačne. Avšak v tuto chvíli ty důkazy jsou naprosto zřejmé. Je naprosto jasné v tuto chvíli, že Putin tuto válku začne v nejbližší době. A pokud se pletu, tak sežeru vlastní tričko na streamu a já to myslím úplně seriózně. A pokud se pletete vy a myslíte si, že se to nestane, tak až zahájí válka, tak vás poprosím, abyste šli na můj Patreon a podpořili tuto tvorbu. A každopádně určitě vás prosím, abyste se nebáli. Je to příšerný konflikt, je to konflikt, ve kterém umře hodně lidí, ale nemělo by se to týkat vojsk NATO, to znamená, že by se nemělo jednat o zapojení mladých lidí v Česku a na Slovensku. Určitě se toho nebojte. Zároveň by ani sankce neměly nějakým způsobem zničit evropskou ekonomiku, takže bychom měli být v pořádku. Myslím si, že je ale však důležité, abyste chápali, jaké máme momentální teď informace a že to vypadá velmi nepříjemně. Takže prosím, sledujte média a můžete mě sledovat na Instagramu, kde postuju skoro každý den několik článků ohledně toho, to znamená, že se dostává ta informace. Tímto videem jsem jenom chtěl shrnout věci, o kterých momentálně teď víme. A přeju vám hezký zbytek víkendu, doufám, že se nic nestane, nebo modlím se k Bohu, aby se nic nestalo, ale na neštěstí to tak vypadá. Mějte se krásně, čau.